Zdar lidi, já jsem Glomo, zdravím vás u dnešního videa a dneska to bude o té nejnižší kastě hacků, co jsou hacky informační. Jinak toto video dělám fakt pro ty, kteří neví, co to hacky jsou v podstatě, nebo co umím, nejsem v tom nějak technicky zdatný. Současně to dělám taky jako reakci na Tetrospio stream z 2B2T, kde bylo vidět, že jak Hesterprank, Tetrospio, taky diváci vůbec nevěděli, co ty hacky umí. Sám Hesterprank tam řekl něco jako, že si ten týpek ty věci nahackoval, což je blbost, protože vlastně inventář se ukládá už od nějakých nízkých verzí na straně serveru, takže to by musel mít fakt jako nějaký exploit. No a ještě poslední věc před začátkem, vlastně hackem míním jakýkoliv mod na straně klienta, klidně prostě Optifine může být podle těch definic hack. A vlastně cheatem míním každý hack, který je nepovolený na určitém serveru. Tudíž cheaty má jakoby každý server nastavený jinak. Lepší definici jsem prostě nenašel, takže pro toto video budu používat tuhle. Tak začnu s tím nejznámějším, tím je Xray. Xray vám vlastně smaže texturu bloku, který si nezvolíte. A takovým vylepším Xray je ESP. To totiž naopak zviditelňuje třeba čestky, nebo kratráče, nebo i itemy. Což může usnadnit base hunting, nebo třeba i PvP. Různé adaptace ESP, totiž znázorňují třeba obsidánové struktury. Další důležité hacky jsou hacky, které vykreslují čáry k věcem, které hledáme. A to zase buď k blokám, kratráčům, nebo itemům. HUD. Tak HUD je hack, který nějak neinterpretuje s tím 3D prostorem, vlastně jen zobrazuje nějaký informace na obrazovce. A vlastně používá se jinde než na Anarchy, je ve různých PvP klientech. A pokud hrajete survival, tak bych vám doporučil mini HUD, který jen vlastně upatruje debug info. Je to docela užitečná věc, používá to třeba i Ilmango. Ale tak obecně se tam může zobrazovat FPS, TPS, potom nějaký speed a soustředěnice a takové věci. K tomu se dávážu ještě mapy, ale tak každá mapa je jiná, takže toto je rozebírat nebudu. Někdy tam jsou že entity, někdy tam vlastně se nemůžete ani normálně pohybovat jako myší. Takže jsou že taky zase nějaký PvP mapy, které jsou povoleny na určitých serverech, které toho moc neumí. Ale třeba waypointy, to umí skoro každá. Tak fetříkem neboli volná kamera, tak to vám dá takový volný spektátor mod. Vlastně reálně se nepohybujete, ale můžete prostě prolítávat ty čanky, ve kterých jste, nebo které jsou načteny. Je to docela užitečný hack. Tak vlastně už další samostatný mod je triplay mod, který vlastně zachycuje to dění kolem vás. A používá se to často ve videích, myslím, že to používá někdo i na Mineru. Určitě to používá hodně lidí na Hermitcraftu. A je to docela fajn natočení timelapsu, když tak vám dám do popisku odkaz na tutorial. Podobně je pak ještě World Lander, který teda zachycuje jenom svět a můžete si to dát vlastně do single playerů potom. Tak a kdybyste chtěli ještě něco nastavení, tak jsou tu stínové bloky. Nevím teda, jestli to tak někdo říká, nevím, jak se to oficiálně jmenuje, takže já tomu tak budu říkat. A vlastně jde o to, že vám to ukazuje, kam dát bloky, abyste něco postavili třeba. Mogli jste to vidět třeba u Ilmanga, který používá Lightmatiku. A navazuje na to spousta dalších hacků, jako tiskárna, nebo Word Edit, nebo schematika. A těma se teď zabývat nebudem a jdeme na další. Což je hledač endu, zase se to jmenuje jinak ve různých klientech. A vlastně jde o to, že když hodíte dvě oči, tak vám to vypočte, kde je ten portál. No a asi poslední je New Chunks, který vám ukazuje, kde vlastně jste byli, kde někdo byl před váma a to je důležitý na base hunting. Potom je tu ještě spousta jako takových detrubnějších hacků. Jako je Stashlogger, který vám vypíše věci do chatu, nebo další specializované hacky. Jestli mi ještě nějaký napadnou, tak vám je vypíšu dolů do popisku a
pro dnešek to bude všechno. Zdar.